Moje bezprostřední reakce byla euforická. Já jsem tady vlastně už po několikáté, já jsem ráda, že jsem tady. Je to teda podítko, co se budeme jako říkat, ale těším se na to, protože takových pořadů už dneska vlastně moc není. A pan Kraus je vlastně už legenda, takže jsem ráda, že tady můžu být, ačkoliv jsme to setkání dlouho odkládali. Mám představu, na co se mě pan Kraus bude ptát, trošku se toho bojím. A respektive chtěla bych, abych byla trošku i za zpěvačku, nejen za mámu, ale tak snad to nějak, snad najdem nějakou jako balanci mezi mojí novou rolí a mojí starou rolí. Já mám otázku na pana Jana Krause, protože já jsem nedávno měla 26. narozeniny a jako dárek jsem dostala jeho knihu o jeho biznise. A ještě jsem ji teda nečetla, ale mám v plánu to rozjet mezi kojením a chtěla bych se ptat, kterou kapitolu by mi nejvíc doporučil a kde je největší lekce, jak se to má dělat v biznisu podle něho. Teď před natáčením nemám trému a cítím se docela jako dobře, tím, že jsem tady po několikáté, ale ono to přijde. Ono, když se člověk převlíkne, oblíkne ty podpatky, uslyší tu znělku, tak to začne zase prostě v té hlavě nějak skákat. A najednou mám takový pocit, že mám problém říct jednu souvislou větu, tak snad se mi to úplně nestane. Snad to bude v pohodě. A snad s tím nakojit. Děkuju moc. Děkuju. Přesně, to je zásadní. Jinak bude soundtrack tady ze zádu někde.